Tak a pak další den. Další den, Peťa. Přijde Michála. Kluci, co jedete? No, dneska jedem Hrudník a Bicáka. No, tak dneska jedem, jedu s váma, no. Dneska zrovna to jako s váma můžu cvičit, no, tak jdem na to. A už vole nachystanej během, ty vole, 2 minut, už ty vole leží pod benchem a ty vole jede jak kráva. Vždycky přijde takový zvláštní, ale budíš. No a teďka, asi po roce, jsem šel cvičit. A říkám, jedu stehna, Mišo, nechceš jít se mnou? A on jo. Říkám, doma jsem dostal infarkt myokardu, že, jako de, že šel se mnou cvičit, nebo že chci se mnou cvičit, vole ten. Tak jsem hledala nohy. Tak jo, cvičil. Jako dobrý, on cvičí dobře. Když se mu nechce, protože to je jinej parchant. No a teďka právě, když jsme měli cvičit stehna zítra, v nedělu ve 2 hodiny. Říkám, ty vole, zase chceš jít se mnou cvičit nohy, on, jo, jo, mě to baví, pojedem. Mě to předtím nevycházelo, jinak já bych je z toho cvičil furt. Říkám, OK, jedem. Dneska samozřejmě ve 2 hodiny SMS-ka, no, Carlos, já to zítra nestíhám, já potřebuji dřív někam pryč. A kde si, co si sráš, prostě, to je hrozně. Tak, co píšete? To mě vykropil. Tak to musí být nějaká mohelnická legenda. Nějaká mohelnická legenda z fitka. Tak tady, my tady máme tolik legend hoši, to byste nepochápili. Nejvíc legend. Nemůžu říkat nahlas. Kurva, prckám. Pak přijdeš druhý den do fitka a všichni nasraní, vole, jak se povolovala na streamu. Ne, ale je fakt, že někteří borci jako tam... Ani teďka tam začal chodit jeden nejmenovaný, ale... Jak mu říkáme? Co? To nemůžu říct, ne. Když se tím poudavší, vole. Pičo. Víš to? A teď tam... Ne. Elbis, Carlos, jak dlouho ti trvá, než spravíš jídelníček? Jak se mi chce, no? Rok někdy, no. Rok, no, dva. Pár měsíců, když mám zrovna čas, tak asi tak tři týdny. Když mám zrovna čas. Ne, hele, jídelníček samozřejmě potřebuji k tomu samozřejmě pár jako věcí vědět. Ježíši Kriste, on spadl, vole. Vyhrajem, vole. To musíte piči, jo, že se nevyhráte. I když teďka to obsazujete, no. To znamená, hele, ideálníček. Potřebuji k tomu samozřejmě vidět pár informací, třeba heslo k PINu, no, bankovní účet, tomu potřebuji. 2,5 milionu a máš ten. No, a ale je to asi, já nevím, otázka jednoho, maximálně 2 dnů. Já ten čas mám, se plákám, nic nedělám, jenom hraju. Takže ten ideálníček i trénink prostě do 1-2 to úplně v pohodě. Ty na tom streamu píšou nějací hekři, vole, co si... Ne. Čo English nebo co? Piči. This is Czech stream, bro. Tak to je v prdeli. No. To je. Ty máš speciální střely. On má ale 3 speciální schopnosti. Tady tam na jo, ještě L2, no. To tam vidíš, tam vpravo. Je minus a ráme, furt prohrává to. Tupola. Tupola. Co je to? Tak je, hej, já si myslím, tady, že ten teďka... Ten má to tenhle. To prostě bráka úplně... Ne, to když zmačkneš, tak potom on ho má... Teďka to zmačkni. A střílej. Ale jednoho jsem trefil. Jo, jednoho zabil. No. No ale, co jsem chtěl, teďka nám začal chodit do fitka prostě jeden ultimátní varior. Největší King Kong. A prostě... Ani jako nevím, jestli o tom jako popravdě moc mluvit, protože... Já ještě nevím o Korea, ale já jsem chtěl mluvit. Protože... Co rozumíš? No tak to tam chodí, pičo, s maskou Jokera, vole. O tom se nevyjadřil, toho strahu. Já vám něco ukážu, jo. Mám teďka chodit do fitka. Možná si tím, jako rozsudek smrti podepíšu, ale ukážu vám to. Já nevím, jestli nemám odejít dom, vole, že u toho já nechci být, čo, kudaj po mně, vole. A jenom, abyste si udělali představu. Hej, vej, jde piči, ale úplně těsně. Jste, no. Abyste si udělali představu, kdo tam kurva, kde je to? Obot, obot.
tenhle člověk k nám takhle, anebo ještě stokrát třeba nějak jinak chodí do fitka. Jo, no to nejde moc vidět, ale prostě. Kátka rozvíraj. Třetí kolo, teď se rozhodne. No, a tenhle člověk nám prostě začal chodit do fitka. Já už jsem ho samozřejmě znal předtím. Nebo takhle, ho zná celá Mohelnice. Ale to, že k nám začal chodit do fitka, to mi jako absolutně nevadí. Jako prostě je to, že jo, já proti němu takhle nic nemám. Ovšem, nastal takovej jeden... Počkej, já to říct. Abych to... Nebude mluvit? Ne. No. Že ten člověk začal chodit do toho fitka. Já jsem rád, že jo, nebo takhle rád, mě to prostě nevadilo, ovšem. Začal chodit do fitka a během 14 dnů, co tam byl, mi napsalo asi 5 lidí a prostě každý si na něho stěžoval, jo, že je to prostě mentál, jo. Že je to těžký mentál, jo, třeba i jeho potr, jako ten, když ho viděl, tak ten z něho byla prášť, jo. Ten přijel doma, pičo, tam chodí nějaký retard, tohle, já ho zabiju. Ne, ono jde o to, že představte si tu situaci, jo. Přijdete do fitka, tam dejme tomu 10, 15, 2, co je. Přijdete do fitka, tam dejme tomu 10, 15 lidí, a najednou proti vám jde nějaký vole člověk, který má na tlamě vole, já nevím čím, konským semenem nebo něčím prostě napatlanou vole masku Jokera, jo. Nebo má přímo masku řezníka, jestli víte, ten rapper, horrorcore, takový ten Jarda. A nebo do třetí, a to si fakt nedělám prdel, normálně, když na tlamě nic nemá, tak on přijde k magnésku, fakt nekecám. Přijde k magnésku, napráská si to magnésko úplně na kašu na ruce, úplně má vrstvu a takhle si to prostě dá po tlamě. Jak fakt, kdyby byl na gangbang, vole, z Negrama, nebo já nevím, na čem. A takhle prostě on jde cvičit, jo. Jak si řeknete budíš, no tak má na tlamě nějaký pičoviny. To by ještě nevadilo. A představte si, že toho člověka tam vidíte a teď najednou uslyšíte. A nebo prostě on na takhle huláka na celý fitko, on buď chrochtá, nebo se jako, on si zase jako dělá, on dělá, že je psychopat nebo něco. A on buď chrochtá, nebo ty vole dělá, že je Joker. Jak když už aspoň tam stojíš, tak stojí v tom modrým, jo. Vidíš, co se načítají ty body rychlejš. Jo. No a nebo prostě to, že ještě se vydá takhle debila, to ještě prostě budíš, jo. Ale jde o to, že tam prostě třeba cvičí nějaký prostě starší chlap. A on má... fotr. No ale ne, to teď nemyslím, ale prostě starší chlap tam cvičil ve fitku. Měl nějaký já nevím, kdo to byl, já snad zrovna nebyl. Tam totiž ten člověk chodí, když tam já nejsem, protože mě asi nemá rád, nebo nic, ale to je jedno. A představte si, že tam prostě cvičí nějaký starší chlap a on k němu přijde v masce řezníka, tak se na něho dívá. A takhle na něj začne chrochtat, ne? Pak vole na jinýho člověka, myslím, že na tvýho fotra, že ten stál u baru, pil vodu a Mike přišel vedle k baru, tak se na něho dívala. Prostě nepčoreta, úplně. Úplně prostě kantár, jo, prostě úplně těžce. A jak říkám, abych to neřešil, ovšem, napsalo mi fakt hodně lidí, i prostě plno lidí, je mě každý, ale mě úplně každý prostě, tam byl Michal Vačiček, mě tam byl pozdravit. A proč to bylo za retarda, vole? Ilko Torony, ty vole, hej, tam byl včera nějaký člověk na pitlu, nějaký mladý kluk, on je nějaký nemocný, víš, který prostě, jo, úplně, prostě těžce kantáre ten, ty vole, ten člověk. A prostě jako, on straší lidi, že? Prostě, co s ním chcete dělat, ty vole? Hrozný. Už řek jeho jméno, teď tě sejme. Piči. Je. Co se dá dělat? Přestávenku auta, vole. Poslední stream. Možná ještě přijde teďka, vole. No, zabije nás, vole, při mým přenosu, a tady na streamu. Co asi to? Vyhraje to? Sedí tě rozcvítají, vole. No, teďka normálně. Overtime. Máš to vyhnat. Střílej. Vlastně teďka, jak to vidíte, tak on je tady za gaučem.
Jako tady za náma. Jo, ta je tak, ne, ruka, jen tak ruka mi tak projde, vole, hrudníkem, pičo, s mým srdcem, vole. A... Vyhráli jsme. Dvě hry, dvě vyhry, vole. Dobrý, že? Prostě dobrý, vole. To nejel. Fakt, ale. Fakt, jsi dobrý. To je poprvé, že hodně jsem jeden tady dnešně pochválit. Ne, hej, řekni historiku o tom, jak přijde prostě... Představte si, že přijde k vám do teďka obchodník, který vám nabízí zboží, že jo? Takže vy samozřejmě musíte ho přivítat, udělat mu třeba kávičko nebo tak. Můžete říct mu, jo, ty vole, já úplně tě chcu, aby jsme úplně vydělali ty prachy. A přijde týpek a on, hej, běž tam utřít prach, vole. A pošle ho utřít hajzli, utřít prach, týpek se na nás díval, když se byli nejčí čuráci světa. To bylo dneska, tam jde o to, že kámoč, který má jednu firmu na Hadry, z Hadrama, tak on mi dal šiltovku, tričko a náčelník, abych se v tom nafotil na free video a podobně. A jako hodil mu reklamu na Facebook a tak, prostě snažil se to aspoň trošku nějak publikovat, říkám OK. No a dneska tam přišel a donesl ještě jednu šiltovku a tričko a že to tam někde necháme, že tam někde ve fitku necháme, jako kdyby si to chtěl někdo koupit, že k tomu donese jako účtenku nebo jako cenovku. A cenovku a že se to prodá. On tam tak stál, my jsme zrovna spolu cvičili, on tam tak stál, kurva, kam to dát? Kam to mám dát, ty vole? Z pohledu zákazníka. Kurva, kam si ty lidi nejvíc dívají, vole? Kam, dej to na hajzl, vole, tam chodí, dej to, vole, na záchod. Bys to, vole, hajzlové štětky, vole. Tak přišel k baru, já vlastně mám bar a vpravo mám, jak se mu říká, ne regál, vole, skříň, kde jsou suplementy. A on, že to dá nahoru, že to dá nahoru, že tam tu čepicu dá nahoru. A to, aby to šlo pěkně vidět, říkám, hej, tam bude stoletej prach, vole, tam se od té doby, co se... Hej, tam se od té doby, co se otevřel, tak tam se ne, jako nahoře, tam se neutřel prach. 3D psí, vole, vy jste asi retardí, ne? Jedno. Vyle se na židličku, podíval se nahoru, jako na tu skříň, na ten regál, oši tam, hej, tam taková vrstva prachu, to bylo normálně, tam byla fauna. Tam žili nějaký nový živočišní druhy, prostě tam pobíhali, já nevím co, co za pičoviny. Dej mi nějakou hadru. Dej mi nějakou hadru, já to tam utřu. Říkal mu ten došel, protože ten vůbec nevnímal, vole, říkám, tak synku, je mi tě líto. Tady máš hajzl papír. Tam začal. Tak to tam, jo, tak to tam začal utírat, uklízet a já jsem ho viděl, jak mu to jde. Říkám, hej, tak jako když... Ne, vysaváš, vole, vysaj tady. To jestli bys tady mohl vysát. Tak hajzlí ještě vytřít a bude se na nás dívat úplně na retardy. Jak na největší vole čuráky. To myslí vážně, on si myslel, že si děláme prdelami, běž tam mít hajzlí ještě. On bude takový už šikanovaný, už takový smutný ksín, vole. Všichni ve fitku vytlep, že? Takže totální šikana, vole, zase prostě. Borec přišel z obchodní nabídky. Já si myslím. Skončil to tak, že já tam uklidil fitko, ty vole. V životě nepřijde, vole. Takže po mně bude pít zpátky tu šiltovku a ty věci, jo. Tak, největší smrdí. Jsme parchanti prostě. Neskuteční parchanti. Co se vedete, vole? Což je normální dítě a už vám to obsazuju. Já už tam bylo. Už normální dítě štěstěný, ty vole. No. Kde se tam teleportuje? Nahoru, už bys mohl zakrát, nebo kamkoliv. A takový my jsme normálně parchanti. Na nás už to fitku fakt nemá nikdo rád, ne, že to je. Nikdo. Tam ten nějak cvičí, jo, tak se mu hnedka vytlevíme, prostě jsme nejezdy, vole, já už jo. Měl bych, že se o něco dělat. Zákazní parchanti prostě, takže se o něco dělá, tak on zase o něco dělá. Když jste nevěděli, tak on je dvojin omáčka. To je vlastně... Střílej. Musíš blíž. Mám, yeah. Zdrhni teď, máš 5 HP, že 250, stará útek. No dobrý. A kdybyste nevěděli, tak tady vlastně Peťa, to je obrana národa. Tady, až začne válka. Takže asi můžete vyhodnotit, jakou máte vší šanci na přežití. Jo, až začne válka, islámský stát, až tady na nás vloupne, nebo nevím co. To já budu první, kdo se zesere, vole, a schová se pod. Tak tenhle nás bude bránit normálně. Jo. Největší prde byla, že když byl poprvé na střelnicích a poprvé tam střílel, ty vole, z pistole na vodu, tak se tam na něho ten, jak se jim tam říká, no ti, co vás učil, tak se na tebe podíval a řekl, ty mi tu, vole, pistol dej, tady vem pišťalku a kdyby začala válka, tak zapískej a já ti přijdu na pomoc. Říkám, dobře, pane. Matus 8500, čau, čau. Jo, to znamená, jak vidíte,
obrana národa. Budoucnost národa. Jo, budoucnost národa. Ten bude chránit naše ženy a děti. Petin glutamin. Ale svoje. Petin glutamin, amfetamin. Máš vlastně nějaký příhody z vojny? Nějaký mám, ale natrhnutý, vole, natrhnutou tlamu třeba z orálu nebo prdel. Ne? Nic takového se tam neděje? To je, vole, tajný, to já nemůžu tady říkat, že? Žádná sodomie? Tak jo, jsem tam. To jako přece jenom je vás, kolik tam vás je? 500, vole, v jednom paneláku, v jednom baráku. To v pondělí dobrý, ale ve čtvrtek může každý takový, vole. No už, když si nikdo nemůže pořádně se to utíkej, to vypouká, zabije tě to. Přesně takhle. V pondělí tam Peťa přijde plnej síly a ve čtvrtek. Ty vole, to zas bylo náročné, ty vole. Mám prdel jak řeše to, to je hrozný. Řekni ještě nějakou historiku z posledního. Hej, viděl jsi to video, to už ten slide cítil. No to, na... Hrej, vole. Jsi to posílal. Jo, viděl. Tam prostě ten bodec násilňoval hákem dřepinou, koně, jako. Nejhorší je, že třeba ten cvík, abyste pochopili, tak on prostě jel na hákem dřepech, takový ten obrácený dřep. To je jako nejlepší, jak ke mně přišel, prostě 15-letý borec, je. No, já se nepovažuji za nějakého jako frajera, ale nejsem právě. A přišel ke 15-letý týpek, já jsem jako mu vzal stroj omylem a on se podíval. Pičo, vole! A mám dostat do tlamy, vole. Pičo, vole, můžeš mě nechat dojet, kurva? A se podíval, vole. A on stál a udělal křidla. A odešel, vole. Ale největší prdele, že on se fakt bál, ty vole. No, já jsem nevěděl, on tady teďka dělá machra, ale postavu. Vole, když mu to říkal, tak šel za mnou, ty vole, se mi sklad podsupil, ty vole. Do toho okna, ty vole, prostě teleportoval. A tu tady obsadu, ale pozor. Kurev. 99-86, to, je. To ještě projebete, vole. To je debil, který se teďka zabil. Hanzo. Hattori Hanzo. To je ten... Je, to je borec. Prohrajete. Píč. Overtime, ale po vás. 99-99. Teďka tam musíš rychleji stoupnout právě a udržet to místo. Jste píči. Prámeš, dívej. Tak, buď, ukážu, jak se to hraje. Kurva. Tak, co tady je za žaludy? Samej blbec, tak si dám tady tu štětku. To je postulou, kdy se chodí většinou za smál, než si jako za postulou. Jo. Však protože cvičení není dřina, ale zábava. No něco se komu co nelíbí. Tady poukáš, čověče. Já bych se zvyknul ještě na ten joystick. Ah! Tak, jdeme na to. Moravičany, jo. Já si dostejme, jak to pustil. Že mě nikdo nesejme. Kurva, už prohráváme. Že vstáváme na prdel. Já jsem ze tří her dvě vyhrál. To je tebe. Já hraju s Polákama, vole, to neplatí. To Polák. Jo. Měl dvakrát štěstí parchán. Ono vlastně umí lítat, jo. Ještě obrátíme. Tak ne. Tam nemám absolutně spoluhráče, ty vole. To je? Nalítá, vole, tak se nám. Vítající.
Než ten raketomet tam ty vole doletí, to je kurva. Dej mi jeden sacharit. Sacharit na desítku. Stáváme na prde, jo. Zhyňte! Dobře, vole. Jsem prostě dobrý. Ty vole, nelítej tady přede mnou, ty plechová, vole, potvoro. To je zmrt, ale zabil jsem dva, vole. Obyčejný pojebaný kokot. A já jsem lepší rapper jako on. Roko, vole. Ti pičo, zablokuju, vole. To ti opak oblokuje v tomto nečase. No? Nečup. Barchan. Jo, killnutí. Čo, ale oni vyhrajou, vole. To nedává, že já. A zabil jsem jich, vole, za tuhle chvilku víc než ty, vole, za celý, za celý život. Ale já jsem vyhrál. To je pravda. Systems at max. Tak, zkusíme to pohlídat. Ty vole, to je můj. Jsou zbrdí. Jsou lepší teďka tady ten tým protihráčů. Ne. Jaký máš názor na peptidy, Carlos? Na peptidy má nejlepší názor Michal Indra. A to, že peptidy jsou pepiny. Hele, ono jde o to, že ty pepiní jsou, jak to říct, strašně... Návykou. Jo, normálně to prostě, vezmeš, jo, hotovo. Schopnej prodej jo, parák. To je jak heroin, jak kokain, jak vole hašíš. A budeš jak Lukáš Megos, jo. Ten vole, chybáčko. Jo, jo. Prostě do konce života už budeš gauner a zčernáš z těch peptidů navíc a naroste ti na čele vagina. A prostě jako není to sranda, jo, jako. Ty to ještě vyhrajete, vole. Nevím, uvidíme. Ne, hele, peptidy, oni mají teďka takovou... Oni mají teďka takovou strašně zvláštní jako reklamu. Nebo ne zvláštní reklamu, ono jde o to, že... oni si zaplatili Jirku Procházku, toho řeka, já nevím, jak se jmenuje, Okolokulus, nebo něco takového. A... To je pro nás brzdinu, ne, vole? No. Takovej. A ti o tom samozřejmě musí upsat sami superlativa. Pravda je ale taková, že prostě dokud to fakt nebude tak nějak globálnějš, prostě víc... To prdele. No nevím. Dokundy. Že dokud to nebude víc tak, jak kdyby globálně... profláknutý, tak já fakt nevím, jo. Hele, já jsem je neskoušel, takže jako svůj názor na to říct nemůžu, ale co můžu říct... Ale co můžu říct, že prostě... Co ale můžu říct, že prostě... je Peťa gay, to můžu říct stoprocentně. Já tomu stoprocentně potvrdím. Ano, ano. Kurva. Jo. A ne, co můžu říct 100% s těma pepinama, že prostě až takový zázrak to určitě nebude, jo, prostě, zdaleka ne, jo. Ty keci, že je to prostě stejně dobrý jak růstový hormony a podobně, to je absolutní pičovina, která prostě jako, to jsou dvě úplně odlišné věci, tak kdybyste ty vole srovnávali, já nevím, prostě slivovicu a serina. Jo, nebo slivovicu prostě s birelem, jo, příklad slivovice alkohol, a birel je nealko, prostě to je fakt, to jsou dvě úplně absolutně odlišné prostě věci. A já si myslím, že to jsou prostě lepší aminokyseliny. Nebo já nevím fakt, jak to říct. Ale přímo názor na to já neřeknu, protože jsem to neskoušel. Ale fakt si myslím, že je to až moc nafouknutá prostě bublina. Jo. Jen tak mimochodem, něco podobného, i když to si nepamatujem, to, nebo nepamatujete, ani já si to ještě nepamatuju, ale... Kokoci vzali prak, já si vezmu tady toho. Kladivouna.
Tak něco podobného třeba bylo před 20 lety s kreatinem. No. Když jsem přišel kreatin před 25 a 20 lety, děkuji vám. Když jsem přišel kreatin před 25 lety, tak prostě to bylo úplně něco z Ameriky, prostě něco novýho. A prostě ten kreatin, když si dáš prostě, tak to přibereš za měsíc 10 kilo svalů prostě, zesilíš prostě z benče, když teďka zvedáš 100, tak budeš zvedat 600. Prostě normálně v hálka se přeměníš prostě. No a pič, že? Jo, a co je pravda, takže ono to má celkem velký placebo efekt, když o tom lidi takhle mluvijou, tak ty si seš fakt schopný to tak sugerovat, že je to prostě úplně nejlepší, nejlepší geniál a fakt těch 600 kg zvedneš na ten bench, jo, fakt se ti to prostě povede, jo. No jde o to, že to má takový efekt a ta psychika u člověka je prostě tak stupidní, že i když to vesnic a celku dělá celkem hovno, tak tobě to strašně pomůže. Říkat se tomu placebo efekt, je to normálně doktorský výraz. Se podívejte, kdo nevíte, co to znamená, placebo efekt, a tak třeba fungoval i kreatin. Kreatin jako je dobrý a má, je vědecky dokázaný, že prostě po něm, samozřejmě zavodníš se, blablabla, zesilíš a podobně. To je vědecky už podložený, už x let, jo, ale pomůže ti to, ale není to žádný kurva zázrak, jo, prostě nepřibereš potom ty vole svaly, aby ses nafoukl a ty píčoviny. Já jsem obrál a zmenšil jsem se, co? Jo, a jak říkám. Ztratil jsem 10 kg svalů a hodně. Jo, za týden. Je, to taky stalo. Jo, Selinovi. Máme lidi v Apollo, kteří dokázali ztratit za... Za týden 6 kg svalů, prostě i to se u nás děje, jo. Je, ale pak oni si u nás vždy jsme strašně čuráci, ale... Jsme? Ale ne, je to přísnej. Ale ne, já počkej, ne, dobře mluv. Kdybyste tam přišli a pak to viděli jako real, ty vole, co se tam děje, tak máli taky, se nás. Pak, jako se, když tam přijde někdo postižený, tak se mu nesměje, že jo. Kecás, ne. To když přijde Peťa, se podívat, tak je postižený, vole. Jo, třeba řekni, takový jako já, vole. Řekněte, že byste se jim nesmáli, jo. Ale jako fakt, no, to taky borci, to byste se popsali. Někteří jsou exoti, jako fakt. Fakt, přijde se podívat a když přijete každou kolik hodinu, tam prostě najde nějaký sacharid. Nějaký sacharid. A to toho slova neviděl, sacharid. Že by mi kurva někdo pomohl, vole, piči. Na. Ne. Používáš US nakopávače, používám prakticky jenom US nakopávače, jo, DMAčka, samozřejmě to znamená Jack 3D, Jack 2D, Jack 4D s brýlema, to všechno používám, potom Vulkána tam máme, že? Ale ten není moc dobrý. Jako chuťově není dobrý, ale jako mě nakopne vždycky ten Vulkán. Prostě mě vždycky tak nakopne jako hoši, že to... Takže ano, používám je nejčastěji, jo? Střídám to, furt to střídám, ale nejčastěji je používám. No. Tak... Hancek. Co jsem četl na západních forech ohledně pepinů od lidí, co na nich jeli nějaký čas, tak stojí za hovno oproti AS. Je to přesně, jak jsem říkal, nebo to, že prostě AS nebo prostě růstový hormony se s tím absolutně nedají srovnat. To je úplně, pozor, když ten štít skončí, on se musí nabít. Jo, to se prostě nedá srovnat, ale to už jsem vám řekl, tak něco jiného. Před 5 lety takhle letěl Nitrix od BSN. Přesně tak, a to už si pamatuju i já, to jsi ještě byl moc mladý, ale to bylo přesně, to je fakt, to bylo přesně ono. Začal Nitrix od BSN, já nevím, jestli k tomu dělal, myslím, reklamu Ronny Coleman, nebo někdo takovej. Ale to bylo přesně ono, přesně jak píše totálně anabolizace, co za jméno. Tak, přesně. Tohle se objevilo na runy.cz v časákách Maskla Fitness a všetci. Jak ty vole, to potřebuju mít, prostě bez toho to nepůjde. To prostě, teď mačný ultimátku bouchne do země a zabije lidi, co jsou před ní. No to je moc daleko, vole, no, jsi celý blíž. Kurva. Jo, ale to je přesně jak píše ta totální anabolizace. Přesně takhle jak byl Nitrix z BSN, přitom já jsem ho měl a to byla taková mrtka skrtka, vole, jo, to prostě úplně na hovno. Ale je to přesně ono, najednou boom, reklamy, Ronny Coleman z toho zčernal a byl nejlepší prostě, jo. Jo, a to je přesně ono prostě, jo, to je prostě ta reklama. Obráním ho. Ne. Co to kurva? To je ultimátka, vole. No co? Ty vole. Není jen tak, vole. Jo, ale to je taky takový krásný prostě případ, jo.
A tak právě byl před 25 lety ten kreatín. To byl před 25 lety ten kreatín, jo, teďka pár let zpátky ten Nitrix od BSNK. Přitom třeba my ho máme ve fitku, on stojí tyhle peníze, jak si měl, myslím, že kolem 12 se ten Nitrix stojí. No, no to je jako v těch tabletách, jak to žereš celý den a přitom to je úplná píčovina prostě, jo, nebo jako já nevím. My tam jenom máme mrtvý. On si koupil, a i ten žaluk si koupil glutamin a prečo to chutná jak semeno. Což mě přišlo taky jiný, protože já třeba nevím, jak chutná semeno, jako jo. Ale Peťa jenom to ochutnal, a říká, to chutná jak semeno, jak jsi to mohlo pít. Takový pičovně, jako víš co já třeba. Ale jako fakt, vole. Tak to já nevím, já jsem ještě nekoštoval. Jenom párka. Pozor, pozor. Že? Teď ji dostal. Protože to hraješ poprvé, co hraješ do směru. Už to máme, že? Naši kousíček. A je tu. Jo? Victory, jo. Jsi tak dobrý. Takový oříšek malej, zejmě to vole, kurva. Zavře do fitku a chvíli budu smát, vole. Jo. Tak počkej, ještě si nechám naběhnout žíly. XP? Jsem vyhrál 3 zápasy 4, vole. Takže to se rád to prostě. Jo, jo, ten kladivo, on vole. Dobrá pařou, to kdybych se sekl večer, tak jsem hrál do rána, vole. Ani nemluv, ty vole. Tak je to od Blizzardu, že vole, víš co, to je vole. Naběhnou tam ty XP kurva nebo ne? Hmm. Tak. A teď. Tak. Dáme poslední hru, já se jenom podívám na odměnu, dáme poslední hru a půjdu spat. Ty vole, sobota vole 7 hodin, nejvyšší čas. Tak, podíváme se co máme. V balíčku. Úplně hovno, je? Takhle nějak vypadá Mike Philip právě. Tady ho můžete vidět. No si představte, když takový člověk přijde do fitka, vole. Začne tam dělat pičoviny jak Joker. No. Víte, jsem rozbil celý gauč. Rozbil celý gauč. Mámo, pojď ho zmátit. Pojď sem, mámo, pojď mezi nás. Pojď. Já se bojím. A my tady prdíme, ale pojď, pojď mezi nás. Pojď. Tak vy na mě, tak já na vás. Pojď. Přesně. Jsme jako udělali. Ani se nepte, právě že nic. Nevšimej si toho. Běž upít z dortík radši, nebo něco teda. Tak, takže dáme poslední hru. Poslední game a... Já to budu číst. Ne, dobrý, dobrý, budeš hrát ty. Tak já to hraju furt. Tak, prosím pane. Teďka vyhraju zas. Kurva, teď jsem neviděl, co kdo napsal na chatu. Ten, kdo by tam napsal teďka ty poslední dvě zprávy, napište mi to prosím znova, mě se to vyplá zaplo nechtít, jsem koukal, kdo mi píše. Koukal otec na porno. Otravuje. No, na německý fetiš porno jsem koukal, jak jsem volal. Ty mám 4 giga internetu, to je na 3 večery, vole. Dvoma videa, vole. Borec, no, nám ty vole. Začal na prostě ničeho nic nám začal. Prej, kde máte ten svýšenou krabičku, prej. Kde máte router, já prej, se chci podívat na internet. V ledničce, a on. Co? A my mám vítle jak prase. Máme v ledničce. Co? Kde ten bude tady? To je dobré. Jo, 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 Reinhardt. Pak šel k notebooku, že mi bušíme on. Že on tam hackoval internety. Říkám, pičo, a proč tam vůbec? Pre, jaký máte heslo k Wi-Fi? Já se potřebuji na něco podívat. Říkám, pičo, nevím, přitom ho vím, že jo. To ne, nevím, ne, nevím ho, nevím, fakt ho nevím. Fakt ho nevím. No a on prej, já se potřebuji na něco podívat, říkám, pičo, ty starý ajťák, vole, nemáš kurva internet v mobilu? No mám 4 giga, ale už mě to vyprchalo. Říkám, pičo, je 28. vole, 4 giga, vole, sporno, vole, po večerech německý, vole, že? Stejně, vole, to žere, tam hackoval 20 minut, jo. Vole, a že nám chce zjistit Wi-Fi, že nám zjistí heslo k Wi-Fi, a on říká, já tam jdu dole, vole, okno patrojka, tam jeho řekne, on prej, tak toho jsem nevěděl. Přitom, vole,
jsem se díval na zprávy, vole, v Praze přestalo jezdit metro, vole, on, já jsem ajťák, já to heslo zjistím, vole, úplně pičo, ten, a nenašel ani tento počítač, vole, žárovky zaští praská, solárko vedle, tam někdo zhořel, vole, jak to píšiš, to přebrojí, Maďarsku, vole, tramvaje, vole, přestali jezdit, vole, prostě hotovo, vole, jo, tam, autobusy, vole, moci pospátku, autobusy, prostě, vole, vybouchly, nevím, co ještě. Tak, Hancek, ještě dotaz ohledně nakopávačů. Je opravdu takový velký rozdíl mezi evropskýma a US verzema? Já zkoušel C4 Extreme na pár nitrostům a slabota. Hele, Hancek, ono jde o to, že... Děkuji. Hele, ono jde o to, že americká verze je prostě o mnoho silnější ve složení. Pozor, nespadneš. Je o mnoho silnější ve složení, anebo tam je... Netrefilo. Secret. A nebo tam je složka, látka, která se jmenuje DMAA, která je právě tady v Evropě zakázaná. V Americe právě ne a to udělá strašně moc, ono to funguje prostě jak droga, myslím, že jak kokain nebo jak čemu to srovnávali, no to je jedno k čemu, jo. Ale jde o to, že ty americký, zjednodušeně, ty americký nakopávací jsou o mnoho silnější, proto právě i lépe působí. To znamená prostě rozdíl to je... Jo, trošičku jo. Jo, to znamená, rozdíl tam fakt je a poměrně velký. Tak, Sunwell Sage, zkoušel jsi z těch US nakopávačů Steamu 8 nebo Psycho? Psycho máme ve fitku jich lidí dost, Psycho, takže neskoušel. Takže neskoušel ani jeden, co píšeš. Carlos, a ty kým jídelníčkem píšeš a jaké doplňky používat? Hele, Airbus, vždycky je to prostě odmluvě s tou dotyčnou osobou, každopádně... Dobře. Každopádně jídelníček není o doplňcích, jo, což si plno lidí prostě myslí, ale samozřejmě konzultace ohledně doplňkách jako je možná úplně v pohodě, to už je samozřejmě v ceně, ale prostě doplňky už jen z toho skurveného jména jsou jenom doplňky, základ je prostě žrádlo. To staví strašně moc lidí, že? Jo, no, prostě furt prostě doplňky. Dneska jsem si nedal BCAčka, dneska to nebylo, jo, na piču. Jo, dneska prostě. Jsem si dal sacharý, tak... Hotovo, bez sacharidu, prostě hotovo. Jeden sacharý na nešičku. Nemám sacharid. Prostě když za mnou přijde do fitka bodec v 7 večer a řekne, je špatně, když jsem se naposled najedl o 6:30 ráno. Ne. Není úplně v pohodě tohle. Bych nežral vůbec, jako, že jo. Tak, psychotých teď má USA nakopávač nejsilnější. Sloukas. No to je Sloukas. Sloukas. Nějakej teplouč, nebo? Jako to vypni, to je hacker, vole. Nějakej, vole. Americký hacker. No. Ještě, už kapitlu. Karle, první pomoc. Mrdám tě. Vždycky ne. Nejvíc klasický slovo, úplně, jako, kamoši, že? Karle, první pomoc. Mrdám. A tam žijí lidi, on. Mrdám tě. Tam, dík, vole. Vyhrál jsem to, že? Vždycky někdo, ne, druhý kolo ještě. Ale jinak to první. Jo. Vždycky někdo. Že je gay a že tě miluje. Masička. Vždycky borec leží pod benchem, má tam těžkou váhu a... Já za barem a Carlos, můžeš mě pomoct? Mrdám. Jako já samozřejmě jdu, jako jsem vždycky jdu, vždycky prostě, vždycky jo, ale prostě neodpustím si to nefit, jo. každý hledí, jo. Carlos, pojď mě pomoct. Mrdám. To jsou lidi, co už mají stránko, že říct vůbec svůj názor, vole, protože nemůžu. Dostanou takový hate, vole. To neexistuje, vole, prostě. Kolikrát ten hate dostala já, že skoro jeden, dobrá patole. Kolko let, Peťo, kolik let cvičíš, ptá se Airbus? 14 dnů? Včera byl poprvé v posilovně, no. Ne, tak 3,5 roku a toho kvalitnějšího cvičení, tak rok a půl. Karlosem a s Matějem Novákem. Od té doby, co mě pozná, předtím to stálo za hovno, prostě cvičil jak uzerant a... Rok takový doma cvičení, no. To byla ztráta času. No, a já jsem to taky tak měl na druhou stranu, jo. A to kvalitně jako s jídelníčkem, tak rok a půl. Já vlastně, když jsem začal cvičit, tak taky prakticky první rok cvičení stál úplně za hovno. I když už tam stojíš, stoupíš do toho červeného. Prostě první rok a půl cvičení, plus minus, jsem měl úplně na hovno. Prostě jsem nevěděl, co cvičím, žral jsem jak kokot, vole. Si pamatuju, že mě bylo řečený, že tvaroh je prostě dobrý, tvaroh musíš jíst. Já jsem do té doby tvaroh úplně nesnášel. Jej bez piče, já jsem normálně tvaroh jedl, že otec dělal ve tvaruškárnách, tak mi vždycky nakradl do takového piču obrovského pytle tvaroh, vole. Hnusnej, vedchej, vole, plesnivej, pičo v tom voda, vole, konský semena tam zaschly a podobně. Dobře. A škoda. A
Bez prdele jsem to žral tak, že jsem si dal normálně, vole, kramlíčku, nebo jak se to říká na rýpák, když jsem to nemohl čuchat. Fakt? Jo, a tak jsem to, vole, a tak jsem to, vole, žral. No to nemohlo cukr, vole, cukrý, vole. Blázníš. Já to velmi. A holej tvarok se normálně jedl s kramlíčku na tlamě, jo, nebo na rýpáku, abych to nemusel čuchat. S kramlíčkou. Jo, jsem byl strašný idiot. Tak určitě. Po co mám? Ne, ne. Nedostává. Po co mám? Ty jako chodíš, vole, ve velkovních potech tady doma? Po co? Pojď pozdravit lidi. Pojď, dělej, když jsi nemlala, tak už pozdravíš jenom. A... dělám. Ne, to bylo. Čus! Čus! Dej to zmačkni, dej to zmačkni. Trouhelník. A ještě dojeď, jo. To nemusíš, my budeme končit za 5 minut, tak my přijdem, jo, mámo? Dobro. Jo. Ty dáš maso, jo, ty vole. Hej, ten člověk mi nedal nikdy ani hoříšek a ty jsi teda... Nedám, to je, maso, ne, to je jenom před lidma tady na streamu, to, jak se vypne stream, tak vypadí čo... Vypadí ty kriple, ty chceš maso, jo, vole, ty chceš maso. Neexistuje. Osobně teď jedu kofein plus taurin, až jsem spokojený. Pravdou je, že nejedu vždy jen opravdu, když jsem unavený. Hele, jako fejn si třeba dám vždycky jenom v dietách. Vždycky jenom v dietách, kdo sebe hážu vrchem spodem nalevo, myslím, byl někdo. Ne, nebyl jsi, sorry. Carlos, jak se volá tvoje fitko? Gold's Gym. Psychogym. Psychogym, ne, Gold's Gym v Americe. Ne, fitko, moje fitko se volá AKA Apollo Gym. Apollo Gym, s dvěma L. A s někým E. Tak, co doporučuješ dolí na... co doporučuješ do školy na svačinu? Pořád žeru rýží s masem a už mě to leze krkem. Nebo jak to uschovat aspoň, je to hodně suché. Siki 777, hele... Serce na školu. Vyserce na školu prostě a běž na úřad práce. Popros o ledničku, ať to máš jde uschovávat do školy. A... až se ucho utrhne, potom musíš za svitu měsíce ve 12 odpoledne zabít jednorožce a vypít jeho krev. Ne, tu krev musíš nejdřív nalít do půl litru a rozmíchat to chapadlem z krakatice. Z dvounohé krakatice. A jak to budeš míchat, tak na sobě musíš mít oblek Paris Hilton a v uchu strčenou pampelišku. A pak to prostě už bude dobrý. A pak to i poroste. Jo? Jo. Je to tak. Hele, jednoduše, ze školou je to vždycky složitý a já jsem to třeba dělal prostě tak, že... já jsem do té školy kurva nechodil, vole. To jako bez prdá. Co ti mám říkat? Hele, prostě zkus se domluvit ve škole, jestli si to žrádlo budeš moc ohřívat v mikrovlnce v kabinetě, když nějaké poši do piči. Když ne, tak je poši do piče a dej jim smackdown prostě normálně. Normálně běž za ředitelem a prostě jo. Smackdown mu dej normálně, jak John Cena, vole, s ním brzký ozem. A já si myslím, že pak si to budeš moc používat, ne? To je v pohodě. Každopádně, hele, když ti rejžer leze už ušima, nebo čím jsi říkal, tak to nahraď, jsem tam těstovinama, jsem tam bramborama, jo? Hele, jako nebuď zase úplnej otrok jako toho jídla, jo? Když ta rejže už prostě ti neleze, tak házej brambory, házej těstoviny a prostě furt si to nějak přehazuj. Maso je maso, to prostě nejde nahradit, jo, ale ostatní neboj se nějak experimentovat. My jsme třeba taky s Peťou experimentovali, že jo, Peťo? Jo, jo. Tak, co píšete dále? Máme na růst spadnu. V jakém městě? Mohelnice, Mohelnice na Moravě. Gragas, 12456, čau, zdravím tě. Hrali jsme nebo? Karel Hubenej, jo, ještě jde jednu hru. Banán s arašidovým másem doporučuji, bude vypadat dobře, když to budeš jíst, přesně tak. Zdravím, jak to máš s tím tvarohem, nebo někdo ho doporučuje a někdo ne? Hele, tvaroh já jím celoročně, prostě furt i v objemu i v dietě před spaním, jo. Z 365 dnů prostě v roce, tak 320 dnů si dávám prostě před spaním tvaroh, ale jenom večer před spaním, jo. Malinko když si ho dávám třeba ráno, jo. Zmačkej kolečko. Jseš debil, vole, jsi mohl vyhrát, vole. Carlos Benda, nejvíc, vole, damage blocker. Piče, já jsem to byl nejlepší. Jseš retard, normálně, úplně největší po slunce. Hele, na co jsi to ptal? Jo, ten tvaroh. Jde o to, že tvaroh prostě před spaním je úplně perfektní a luxusní věc z jednoho prostého důvodu. A to, Peťo? Že ho trávíš dlouho. Přesně tak. Že máš furt příjem, jakože...
sraček do těla. Ano, přesně tak, ale jde o to, že když máš už tělo naučené na jídlo, že jíš pravidelně co 3 hodiny a podobně, tak samozřejmě v noci, když spíš déle jak 5-6 hodin, tak už je to problém. A k tomu ti právě dopomůže tvarok, když si ho dáš před spaním, jo? Nebo kaisen, ale to je taková pičovina. Ale taky se to hodí, jo? Ale úplně jednoduše je to tvarou si dát protein a je to to samý. Téměř to samý, jo? A by hní do pichové nepičovali. To znamená, před spaním prostě tvaroh byla je a bude úplně ideální věc a já to tak mám prakticky celoročně, jo? Asi tak, odpověď. Tvaroh určo dávej, nevím, co kdo proti němu najednou má. Ne, prostě tvaroh tam prostě do jídelníčku patří a patřit bude prostě, jo. Ovšem, nebo jak Hancek říká, co proti němu kdo jako má, hele, jde o to, že tisíc lidí, tisíc různých názorů a tisíc různých jezevců, jo. Pokud jsou lidi, kteří ti dají do jídelníčku 1 cm chleba, no tak pak ti můžou klidně zakázat a i vole tvaroh, že jo, jako proč ne. Ale jak říkám, já osobně prostě tvaroh dávám a dávat budu. A i prostě lidem do jídelníčku, jako 90% lidí, 95% lidí, prostě tvaroh do jídelníčku dávám. Jednoduchý jak facka. No. Tak, poslední zápas dáme teda a budeme se loučit. Chci se zeptat, je lepší posilovat s většíma váhama nebo malejma? Tata na mě řve, že chodím k vám do posilky a že je to k hovnu, že prej vy na bušení zvednete 200 kg třikrát a nemůžete a on v práci zvedá 75 kg 200krát. Třeba tak, jak to je, je to lepší zvedat menší váhy nebo větší? Hele, Gragas, 1, 3, 4, 5, 6, řekni tatínkovi, ať jde na stream teďka. Jo? A mu něco řeknu. Já říkám, my vylezem před barák a tam bude tak 20 lidí s pochodněma, vole, a smrt. Proč Grznár nedává tvarok, já nevím, opravdu, já jako Grznára moc nesleduju, jo. Hancek, kdepak jen, že se to v pár videích objevilo názor, že tvarok je hloupost, proto ten dotaz. Hele, jak říkám, tisíc lidí, tisíc různých názorů, ale já jsem toho názoru, že tvaroh do jídelníčku prostě patří a je dobrý. Ale ten, kdo ho zakazuje, prostě proč ne, jo? Když ho někdo ten tvaroh nechce dávat, ať ho nedává. Úplně v pohodě. Lážo plážo. To je takový řešení píčoviny. Ale tak ten jídelníček jako patří prostě jako k tomu nejdůležitějšímu vždycky bude, jo? Ale jak říkám, tisíc lidí, tisíc různých názorů. Tak hele, aby jsme se dostali k tomu Gragasovi. Karlo, ty to nevidět. Počkat, co? Karlo, celou dobu jim mluvíš do hry. Jo, já vím, no však já vím, tak to nevadí, já si poslechnou Poláci něco taky rozumného. Víš co, kdyby to někomu vadilo, tak mi řekne, jo. A co tvarušky? Duke Hanec, hele, tvarušky, Honzo, jsou dobrý a ty jsou navíc vynikající v tom, že se hodí i do té nejpřísnější diety. Protože mají co? Jako jedný z mála. A maximálně si přesutují. Jo, takže tvarušky jako jsou dobrý, ale já třeba nežeru, protože prostě jsem to tu kurva, když jsem ve tvaruškárnách pracoval a vím, jak se dělají a každý, kdo by to viděl, by je nežral. Ale to je jedno. Navíc tam je jedna chlupatá mistrová, která je tam padaly vždycky chlupy z ruch a z kotlet do těch tvarušků a ty tvarušky jsou pak chlupaty a jedovaty. Tak, jeden kulturista, co byl na Olympii, vybudoval všechno na tvarohu, formu měl luxusní. Jen tak mimochodem, třeba Petr Vaniš, ten zamladá, že v té době ještě nebylo moc masa. Takže Petr Vaniš třeba taky prostě, ten žral třeba 3 kg tvarohu denně prostě, jo. A jakou měl postavu, ty vole, Petr Vaniš. Tak a ta sůl v nich vadí, nevadí, hele, sůl jako samozřejmě není úplně ideální, ale jako nesežereš kilo tvarušku, takže vůbec bych neřešil, jo. Airbus, nevím, kdo je klíča, nebo klíca, nebo co to je. Tak, Gragas 1-3-4-5-6 mi říká, že svaly se mají taky využívat, a ne, že pak z posilky nic nezvednu, když mě bolejí ruky. Tak, hele, Gragas, ještě jednou, k tomu je to píše. Chci se zeptat, je lepší posilovat s většíma váhama nebo malejma? Tata na mě řve, že chodím k vám do posilovny a že je to k hovnu, že prej vy na bušenci zvednete 200 kg třikrát a nemůžete a on v práci zvedne 75 kg 200krát. Tak jak to je? Ale v prvé řadě, pokud má... Lol, tvůj tata je dobrej cít. Hele, já samozřejmě tvýho tatínka nebudu urážet, ale má názor prostě jak vole ocas. Bez urážky. Hele, já to řeknu trošku obklikou, jo? Tvůj tata je žalud. Já si dám srandu. Já to řeknu trošku obklikou.
posilovna jako taková, pokud ti není 14-15 let, kdy v té době ještě není dobrý cvičit, cvičit bys měl začít jako s nějakou váhou aspoň od těch 16 let, jo, aspoň. Každopádně, cvičení jako takové je prostě pro lidské tělo prospěšné, jo. Pokud se tomu chceš věnovat na vrcholové úrovni a chceš zvedat 200 kg, jak píše tvůj tatínek a podobně, tak samozřejmě pak už to obnáší rizika, kdy prostě je v úvozovkách, když jsi třeba Dušan Melchra a podobně, tak je velký procento zranění, protože se nerozhejbáváš a takové věci, ale prostě suma sumáru cvičení jako takový je prostě prospěšné. Pouze, pokud ho chceš dělat na vrcholové úrovni, tak už to obnáší prostě rizika a podobné věci, ale... Tě dobře kilnu. Ale to prostě... To už se bavíme o vrcholové úrovni. Cvičení jako takové je zkrátka pro tělo prospěšné, jo? Absolutně největší pičoviny je, já nemůžu dřepovat, mě potom bolí kolena. Pičovina prostě jak mraky, jo. Kolena tě bolí, protože jsi linej zmrt, prostě a nic neděláš. A pak, vole, jednou staneš z gauča, jdeš něco dělat a pak tě bolí kolena prostě, jo. A takhle je to ze vším. Mě bolí lokty, mě bolí záda, já nemůžu jít cvičit, já mám bolavý spodní záda. Teď prostě to jsou prostě buď keci těch, co se potřebují nějak vymluvit, aby nemuseli nic dělat, jako ženský. A nebo prostě je to o tým, že lidi prostě nechcou, tak si něco najdou. Ale jak říkám, už asi po pátý cvičení jako takový je prospěšný. A pokud má někdo názor takovej, že jako někdo přijde do fitka, zvedne 200 kg třikrát a je hotovej, a tvůj tatínek zvedne 75 kg 200krát, jako to už je princip, jo. Když si tvůj tatínek pracuje jako nějaký strongman někde, vole, v dole, v Ostravě a hází tam šutrama, tak jako náročná práce, fyzicky náročná práce, super, budíš, ale proč jako kvůli tomu by ti psal jako, že cvičení na hovnu nebo podobně, jo? To je prostě názor s prominutím fakt jako blbce, jo, prostě, až já jednou budu mít haranta, tak prostě budu dělat všechno pro to, abych to dítě tyhle té posilovny prostě docpal, ne násilím, když nebude chtít, tak ne, ale prostě rozumíš, mít dítě, který cvičí, přece to je kurva přece snad to nejlepší, ne? Obzvlášť v dnešní době, když si vezme, ty vole, normálně já bejt vole tebou, tak řeknu, víš co, tatí, máš pravdu, já dneska půjdu do hospody, ožeru si tršku, nebo se půjdu někam nafetovat, vole, nebo si opíchat prdel od mestra, nebo já nevím co. Ale prostě tvůj tata, tatínek naopak by měl být přece rád, že ty vole chodíš cvičit, ne? Ty vole, přesně tak, že pro sebe něco děláš. A nábí říkal, že je to na hovno nebo podobně, jo, prostě. Ale většina takových těch starších lidí má taky názor, že posilovně a píči, my jsme chodili do práce a starý jsme taky. No, přesně. A to zná každý, já tam doma to stejný, vole. Jako já jsem měl třeba to štěstí, že... Tak ještě má ze cíly, vole, to bude mě... svalý, ale to je úplně jiný pohyb, úplně něco jiného, oni to prostě neznají. To je... Nebo to, že já jsem měl třeba to štěstí, že mě jako rodiče jakž takž jako prostě pomáhali. To by rodiče dali peníze na posilovnu. Jo, my máme dala peníze na posilovnu. Ne, hele, ono jde o to, že třeba mě rodiče v tom jako tak nějak podporovali. Popravdě ne moc v tom cvičení, ale prostě pomáhali. Máti mi prostě vařila tak, jak já jsem si řekl, jo, za co jsem neskutečně vděčný, protože prostě bez máti bych byl v prdeli, jo. Otec taky prostě, jak mohl, tak mi pomohl prostě a za to já jsem neskutečně vděčný. Ale kdybych měl rodiče a ve tvým případě tatínka, který by mi řekl posilovna prostě na hovno, to je zbytečný, tak prostě jako já bych řekl OK, tati, tvůj názor, ale prostě... Bude mi prdel. Jo, ale jako do piči, bo, když mi radši vydělat peníze já nějaký. Já to je vlodivý. Ne, jako prostě to je špatně. To je špatný přístup tvýho otce, ale prostě OK, má takovej názor, ty si z toho prostě nelám hlavu. A to prostě vysera cvíč, jo. Jo, přesně tak, a cvíč, dělej něco pro sebe prostě. A jo, to je... Prohráli jste. Protože pak doma nic neuděláš, to je druhá věc, protože ti doma sere něco dělat. Tam jde spíš o to, že tatínek po tobě chce, abys něco dělat, ty jsi unavený z posilky, tak to musí dělat sám a tak brble. Grama spíše, já do posilky chodím rád, jako mu to nevadí, že tam chodím, jen jde o využití té síly, víš, že když zvedám těžký váhy a pak to těch 200krát a pak to těch 75 kg nezvednu. Co to kurva je 75 kg 200krát, ty vole? Ale to je takový... Co je to za pičovinu? Plácání z hovna, to je... Přesně tak. Zašení sraček, vole. Přesně tak, prostě jo, to je... Já jsem byl taky prostě, byl jsem a budu prostě linej parchant a... To jo, a prostě už za rodičů jsem doma nic nedělal a teďka prostě i tady nic nedělám. Chudák přítelkyně ta otročí, jako chuděra. Jo, ono ale...
Jde o tom, hele, je to jenom celý o tom přístupu, jo. Ale třeba zcela upřímně, ať už já bych měl jakýkoliv rodiče nebo přítelkyni a říkali by mi jakýkoliv názor, mě by to bylo prostě úplně jedno. A prostě pro mě bylo je a bude prostě posilování na prvním místě a tím to prostě pro mě hasne. Jednoduché jak facka. No, tak jo lidi, to je pro dnešek všechno. Snad se vám stream líbil. Já myslím, že dobře, Peťa moc nemluvil, takže byl celkem klid. Jo. Bylo to i ducha plný. Tak ostuda. Jo, Peťo, řekni něco na závěr. Tak jo, takže vám děkujeme. Ne, Peťo, řekni něco. Něco chytrýho. Přijďte k nám do Apola se podívat určitě tam. Všichni se tam zasmějete, pobavíte se. Tak pičo, chceš tady dělat reklamu, vole. Nasranou. Tak jo, jsme se to slyšeli, takže zase někdy příště počítám, že dneska je sobota, takže v úterý ve středu plus minus, možná v pondělí. Pondělí, úterý, středa, z těch dudám streamek určitě návědět na fanpage. Tak jo, tak si užijte zbytek víkendu a zase někdy příště. Čuuu!